Dneska vám chceme ukázat naší sušárnu zde v zemědělském areálu blízko Dobřan, která využívá zbytkové teplo, které by jinak vlastně šlo do vzduchu, nemělo by využití a my jsme zde vlastně postavili a využíváme tuto sušárnu štípaného dřeva a celý tento záměr a projekt vám představí náš člověk Sláva Švancar. Ahoj Slávo. Ahoj, ahoj. Čau. Řekni nám, co to je tohle vlastně? Tak tohle je vlastně sušárna, která využívá zbytkový teplo z bioplynky tady místní. Je to extrémně ekonomicky výhodný provoz, protože to teplo vlastně v tuhletu chvíli používal zemědělské areály jenom na vytápění objektu a zbytek pouštěli v podstatě do ovzduší, jak si řekl správně. Takže my jsme se rozhodli, že ji začneme využívat pro sušení, byť samozřejmě určitě by pro nás bylo lepší, kdyby byla přímo v našem areálu, ale ta výhoda toho zbytkového tepla, že to prostě nestojí ani vlastně žádný náklady, tak se jevila tak výhodná, že jsme se rozhodli. Rozumím. A jak dlouho to vlastně využíváme tady? No tak vlastně do provozu se nám to povedlo uvést, jako zkušební provoz byl snad tuším 3. nebo 4. ledna, takže vlastně od nového roku ten provoz využíváme. Samozřejmě to bylo trošku logisticky složitý, ale myslím si, že jsme se s tím už jako popasovali, vyrovnali a teď už to... Ale chápu to dobře, že to je vlastně tak výhodný, že se nám pořád vyplácí to dřevo sem vozit, tady ho prostě sušit a pak s ním dál nakládat, prostě prodat ho. Mně se taky líbí samozřejmě to, že naplňujeme náš koncept udržitelného hospodaření. A co se tady s tím dřevem vlastně děje? No vlastně my ho sem přivezeme už naštípaný, nasypeme ho tady do těchto přepravníků, do těchto kitrboxů, takhle doplná, jak vidíte teďko tady naplníme celou tu kapacitu té sušárny, potom se to přeskládá vlastně jako skládaný dřevo do palet a rovnou tady se nakládá do kamionu a odjíždí. Kolik tady máme metrů vlastně, na kolik metrů se tady koukáme? V tuhletu chvíli je to vždycky, jako kapacita té sušárny musí být na ten kamion, takže v tuhletu chvíli je to cca nějakých 80 sypaných metrů. 80 metrů. A jak dlouho tady to dřevo pobude v té sušárně? To je třeba týden, jako 14 dní? No, záleží to samozřejmě na tom počátečním vstupu, jakou vlhkost to dřevo má. Je to tak řádově mezi 2 až 4 dny. To sušení jede vlastně naplno. Má to 2 takové faktory. První je to vstupní teplo, teda vstupní vlhkost, který se do toho, který v tom dřevě má. A druhá je možnost tepla, která zrovna vychází z té bioplynky. Takže tam se nedá říct, že by nám dávali vlastně pořád stejnou teplotu, takže podle toho se to odvíjí. Ale jako nejdelší ten cyklus byl 4 dny. Rozumím, takže my přizpůsobujeme to sušení vlastně tomu výkonu toho zbytkového tepla prostě z té bioplynové stanice nebo té výtopny. Na jakou procentuální vlhkost se potom to dřevo dostane, když se tady vysuší? Jakoby ten jeden cyklus by měl být, pohybuje se někde okolo 15%. Těch čidel je tam samozřejmě víc, ale jedeme to tak, aby na tom nejvlhčím místě bylo těch 15%. 15% to je jako hodně slušný, to je podle mě skoro suchý dřevo, že jo? Jako myslím si, že truhlářská vlhkost je někde okolo 6, takže tohle to už se dá opravdu považovat za suchý dřevo. Takže na topení si myslím ideální. Ta kvalita potom je samozřejmě toho vysoká, že méně to kouří, dělá to méně sazí, prostě to spalování je mnohem efektivnější a přínosnější. Kolik se tady teda otočí kamionů za měsíc jako přibližně? 2 kamiony týdně odjíždí připravenýho hotového dřeva k prodeji. Tohle samozřejmě podle mě je skvělá záležitost pro firmu Vůcíc. Je to obrovská úspora, je to moc hezká věc. Plánujeme další takový sušičky, je na to vůbec tady jako kapacita někde v okolí? Je to možný? Ono těch bioplynek, který vlastně trošku tak bojují s tím, s tou zpracovatelností toho tepla, tak je samozřejmě víc. Nám se povedlo teď jsme jako v takovém už si myslím pokročilém jednání s dvouma firmama, který by uvažovali o tom, už se projektují vlastně nový sušárny přímo na výkon té bioplynky. Jsou větší než je tady ta, takže tohleto je jednokomorová, tam by měly být až 3 až 4 komorový, takže ta kapacita se jako z několika násobní, což nám samozřejmě hodně pomůže k tomu, aby jsme
naplnili ty představy těch našich odběratelů. Myslím si, že to je parádní plán do budoucna, jde vidět, že vlastně se pořád něco děje a že to dřevo se tady točí, že opravdu fungujeme. Teď jsme se posunuli o kousek dál od sušící haly. Jsme na vlastně takovém přípravném manipulačním místě a Sláva nám zase vysvětlí, co se tady děje. Jelikož je tady dobrý manipulační prostor, tak přijede vana, která tady vysype už naštípaný palivový dříví. Na ten jeden kamion je potřeba cca dvě ty vany, takže nějakých mezi 80-90 metrama sypaného dřeva. My ho naskládáme nebo respektive nasypeme do těch kitrboxů, převezeme do sušárny a vlastně, aby jsme byli schopni naplnit ten kamion, aby se vlastně i ta doprava vytěžila co možná nejvíc, tak dál přeskládáváme dřevo, dáme do připravených palet, to dřevo už se potom expeduje jako skládaný, takže 1,6 sypaného metru se vlastně vejde do té palety a tím vytěžíme absolutně kamion, aby ta přeprava byla co nejekonomičtější. Takže vlastně ten kamion odsud jako neodjíždí prázdnej, ale zase odváží to naskládané sušené dřevo, aby se to vytížilo prostě. Tak, přesně tak. Takže to je asi všechno. Viděli jste jednoduchou věc, kterou jsme vlastně pořídili, jednoduchou technologii, která nám přináší spoustu nové práce, rozšířila vlastně naší technologii, rozšířila náš záběr a zkvalitnila vlastně náš produkt.